Existuje velká spousta návodů a rad, jak si vypnout nebo omezit notifikace na mobilu. A já se s vámi teď podělím o to, co dlouhodobě funguje mně. Během pracovního dne potřebuji být samozřejmě určitou část 100% dostupný a jindy se potřebuji úplně soustředit. No a v tu chvíli zapínám takový ten klasický režim nerušit, který má můj iPhone defaultně v sobě. Na tom není nic složitýho, žádná věda. Kromě toho, ale mám nastavené ještě další režimy nerušit a jeden z nich se jmenuje dovolená. Ten mi omezí notifikace jen na vybrané aplikace. To znamená typicky třeba SMS mi normálně pípnou, nebo třeba upozornění konce parkovacího lístku. A pak tu mám ještě jeden režim nerušit, který už je trochu víc hardcore. Jmenuje se Not Smartphone. Jakmile ho zapnu, vypne se notifikační centrum a jednoduchá automatizace udělaná přes Apple zkratky mi zároveň deaktivuje Wi-Fi. Telefon je potom pro mě pořád foťák nebo hodinky, ale nemá šanci mě jakýmkoliv způsobem odlákat pozornost, ať už od rodiny, výletu nebo prázdnin. A není to z důvodu toho, že bych technologie neměl rád, ale prostě někdy chci, aby neměli šanci mě dostat.